Zdravím vás všechny u našeho vlogu. Jak asi víte, v Tloskově děláme muzikoterapeutické koncerty a čas od času uděláme koncert Zajíc v pytli, že se neví, kdo přijede a kdo to bude. A dneska jsme ho udělali venku, protože je parádní počasí a přijel Divokej Bill. Hej, se nám nic nemůže stát, dokud budem držet pospolu. Lásový si můžem přát, zpívat a bouchat do stolu. Máme z toho velikou radost. Divokej Bill jsou specifický tím, že si vyberou nějakou charitu, kam přijedou a opravdu zahrajou úplně zadarmo. Tady je pěkný místo, děláme to rádi tady, ale jinak jako takovýhle akce tohoto typu hrajem, akorát to mediálně jako nikde neprezentujeme, protože prostě myslím si, že to jako není potřeba, že spíš jako uděláš radost s tím lidem, kam přijedeš. No, jsem rád, že můžeme hrát v Tloskově, my jsme Divokej Bill, ahoj! Štěpáne, vyši kusy! Legendární Tloskov! Je to v pohodě, hrajeme dobře, bavíte se, je to v pořádku! Soumrak šelestíne, přicházejí z mlýny a to vyláká vlky, už natahujou krky, tak sebou v noci házíš, pomalu přicházíš na to, že tu něco schází. V Tloskově máme spoustu klientů, kteří se během léta nedostanou někam ven, nebo jenom na jeden pár výletů, protože ani nemají rodiny. A některý klienti naopak rodiny mají a byl to důvod, aby se znova setkali během toho léta. A najednou prostě v zámeckém parku Divokej Bill, takže si to všichni mohli užít tady společně s nima, mohli tancovat, zpívat dohromady. Takže to bylo super. Je to jako ráno vstát, z kocoviny tajná zbraň, dohromady z toho vásaň, je to tady za lepší svět, to je ono, bude spolu zpívat, bude zóno. Takže prý chcete ještě jednu, nebo já jsem to z kapely říkali, že ještě jednu mám rád, nebo nevím. Asi takovej pocit, jako je odnutí nože, asi takovej pocit, špatně tě slyším, cože ty se snad bojíš, no to je síla, cože mi do očí slzy a nemůžou se na to dívat. Martin Bezka Pecán, hodně dlouhý tóny! Pecou, vy jste fantastický, moc vám děkujeme! Jak to dobré, Tloskou, ahoj! Neměl tu žádnou chybu a jsme rádi, že přijeli sem nás navštívit. Jsme moc rádi. Líbil se mi moc, úplně perfektní byl, úžasné, úplně dojalo mě to. A zase bych si přál, kdyby jsem přijeli příští rok. Jak je potřeba, tak to se. Tak, máme za sebou charitativní koncert Divokého Billa pro Tloskov, byl úžasný, bylo tady odhadem něco přes 1000 lidí, což jsme fakt nečekali, protože jsme to tutlali, bylo to zajít z pytli, rozkecalo se to. A teď ještě vlastně kluci z kapely jdou dělat rozhovor s naším klientem Maxem do našeho Rádia Tloskov. Max se na to strašně těší, já jim řadu měsíců, jo. Připravoval se, takže to bude super, doufám, pro něj. A myslím si, že kluci si to užijou taky z kapely. No a rozhodně s Divokým Billem nekončíme. Užili jsme si to dost, máte to tady moc hezký, paráda, lidi pařili, dobrý, já jsem spokojen. I bez piva. Oni neměli pivo žádný, neměli to pivo ty lidi, takže to bylo těžší, když mají pivo, tak zvedají ruce víc. No. Ale pěkný. Tisíckrát v noci budí ze spaní zlej pocit, že stání se někdo vled tebou pět na zdraví i na ty volavý zlát. Rozáko pět na zdraví i na ty volavý